Ahoj diváci, vítám vás u pokračování série parkourových map. A dneska tady mám takovou specialitu, jsem tady já a Lukin. Ahoj. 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 Ahoj ty Ajza. Já ti zničil bodky. Tak jo, před chvilkou mi zničil přilbu. Tak, jsme tady na takovém speciálním dvoře, samozřejmě mým dvoře, že jo. Já mám větší, pak můžem ukázat i ten můj třeba. No, třeba, budeme o tom přemýšlet zatím. A tady je, postavil jsem tady, vlastně já nevím, kdo to postavil, jo, byl to nějaký Big Muzzy, takže vlastně já jsem tady postavil úplně luxusní parkour map, dej ten meč z ruky, dělej. Já chci být taky kamarád, a vyblil z ho, já si ho asi půjčím, dík. No, tak to je speciální parkour mapa, jo. A no, tak dej přečíst pravidla. Zapomněl jsi zmínit, že to je česká mapa. Je to česká mapa vytvořená hráčem Big Muzzy. Je ten i na dvoře. A ten Big Muzzy tam zapomněl napsat hodně pravidel, třeba že se má hrát na písu, aby tam měl hlava. Ne, Big Muzzy nezapomněl pravidla. Big Muzzy říká, že pravidla nejsou. Pravidla jsou, musíš skákat z kostky na kostku a nesmí se mlátit mečem. Au, ničím nesmíš mlátit! Jo, takže, tady je nějaký jakože, popis. Start, jo, tak tohle je start. A počítej kola, kdo dá nejvíc, je king. Ne, já už budu hodnej, ne. Jo, a tak my vás provedeme celou mapou. Bylo to fakt těžký... Já začnu, a bylo to... bylo to těžký postavit, ale... Myslím si, že to stojí za to. Jo, tak. O, dal jsem první skok. Jo, hele, myslíš, že se tady může využívat teleportu? Ježíš, já jsem to nedal, já musím od začátku. Jak to děláš? Ne? Hej, počkej, ty byl. Tak ne. O, hop. A zase jsem to nedal. Ještě mapa. Já, no. Já to dám aspoň jednou, fakt, dneska. Jo. Je fakt, že jsem doletěl daleko, ale nemusel si. Wow, zase jsem to nedal, ach jo. Já tebe počkám, když to prostě asi to nedáš. Tohle... Jo, už jsem tady. Wow, jo. Ne, ty seš... Říkal jsem, hele, já myslím, že tě asi vyloučím, protože to přece se nesmí mlátit mečem. Tak já nebudu, tak já tě budu mlátit něčím jiným. Asi to napíšu do pravidel. Čekat. No, to bys měl. Tak, máme tady počkej, já jsem kliknul na pec. Hurá. Nemlátit spolu, nemlátit ostatní nicím. A... No, a to je asi všechno. Tak, pravidlo. No, o, počkej, teďka, ty jsi mě tady spláchnul, všechny ty, torče. Nebyly moje. Počkej, jestli to teď přeskočím, tak jsem to poprvý dal. Ne, mě se to nerozprintovalo. Počkej, co to nesmíš, ty z toho, musíš furt skákat po překážkách, ta ty si tady lezeš do něčích truhel. Ne, jsem na ní. Jo, poprvý, mám první kolo, ne, obsidian už ne, ukáž, vidíte to, diamanty, všechno možný, no. Kuk. Diamanty. Ne, počkej, já jsem tě, počkej, tady píšou, že se nemáš nemají se mlátit ničím a já jsem tě nebouch ničím, já jsem tě bouch pěstí. Au, asi to přepíšu. Já ti taky ničím nemlátím. Ne, co je to, co máš v ruce? To je taky nic. No, tak já doufám, že se vám tahle ta parkour mapa líbila. Au. Byla fakt ultra těžká a ještě teď jsem z toho celý splavený. Počkej, co tady děláš? Skáču. Jo, to můžeš. A, sakra. Jo, ale počkej, ještě já jsem chtěl ukázat tady tu zkratku. Já jsem tady dal tohle, abych tam nemohl skočit rovnou tamhle na tu truhu. A teďka si říkám, že se to asi nedá nějak obejít. Wow, nedá. Dá se to udělat takhle, jo, čum dostaneš se sem a skočíš zpátky, jo.
to nemůžeš. Já to napíšu to, do... Ne, to není napsaný v pravidlech. Sakra. Tak. Nic jim nemlátit. Hej! Počkej, já to napíšu pravidlo. Ne. Ani pěstí. Běhat. Nesmís. Si to... zkratit. Tak. Pravidlo? Nesmíš si to zkrátit. Kam píšeš pravidlo? Nahoru. Až nahoru? Tam mám já? Co? Doufám, že se vám tato mapa líbila, by looking, ale takový lži. Počkej. Já jdu. Tak nebo, už nemáš kalhoty, ne, já to se koukat nebudu. Počkej. I když. Ty čuně. Co tu děláš? YouTube neuzná. Pozor. Pryč. Já jsem si kalhoty, chvíle neběhej po tvý mapě. Po tvý mapě možná, ale to... Ne, počkej, já už nemám žádný hápka. Ale je to můj dvůr, počkej. Ty uchyláku, já nemám kalhoty. Počkej, no ty chytáš, že se tě chytit. Já za tebou neběžím. Proč mě chceš chytit, když nemám kalhoty? Hele, tady jsem to zapomněl dodělat. Točíš? Hele. Jak jsi mě to mohl udělat? Ty jsi mi úsek. Neučkej mi. Ty jsi mi ho úsek, ty hajzle. Ještě ne, ještě tam rýba. Počkej. Já jsem debil. Počkej, stůj. Ne, nedělej si kaťata, takhle si to sluší. Dobře. Ale já potřebuji postel, abych si mohl lehnout. O, tak pojď za mnou. Tam je dokonce 5 postelí. Jo. Tak jo, tak rovnou vás provedeme naším soukromým serverem, teda když už jsme tady. Naším? No hele jo. Založil ho sice Lukin, ale já tady taky hraju. Ale vlastně, no Big Mazy. Cože? Co děláš? Co říkáš? No Big Mazy, co? Já tě nerozumím. To je jedno. Když tak se omlouvám za horší kvalitu Lukinovy držky, protože... protože mám nevychytaný nahrávání toho zvuku v multiplayeru. Ale to se doladí. Kam jsi? Ty jsi nějaký rychlej. Já my vám ukážeme naši ložnici. By to chtělo založit, nebo zabít toho draka a mít perly. Tarara, co to bylo za zvuk? To bylo u tebe. Jo, tak to jo. Hele, tady je sněhulák. Aha, on mu někdo přidělal čepici. Jo, to jsem byl. A tady je ultra bazén. Nešel znova. A když jsem dal už i bundu, jo, tak ty jsi na to vykečlo, jo, víš, když o tom, že to víš. Když na to chystáš, víš o tom, že máš tady postele. Počkej, aby to bylo trošku intimnější, tím message 16. Já tady zasnu, jo. Tady furt je nějak, já. Pojď. Lehni. Já se tam nedostanu. Takovej chat, já nemluvím, zpívám osle. Počkej, jak se sem dostal? Já nic nevidím. Co jsi udělal? Já se s tebou vyspinkám. Lehni. Nevejde se tam to. Já jsem nestihl napsat dobrou lásku. Ale tady rovnou ukážeme sklad, ne? Jo, musíš se pochlubit, co jsi to postavil za sklad prostě. Za dva sklady. Za dva sklady. No, tohle je naše vlastně místnost, kde trávíme nejvíc času, že jo? Kromě ložnice.
Vyřešíš tu cenu? To je důležitá. Staveno od bla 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 do bla bla bla. No. Tak se pojď předvíst, co se tady vykuchtal. Hele, jsem... proč? Jen si tak, ježiš, sorry, já jsem nechtěla. Já nemám kalhoty, nedělej to. Au! A pojď za mnou, ještě ukážeme tu druhou obludu. Jakou? Jo, ale počkej, já jenom chci se tě zeptat, proč jsi tady udělal takovou velkou tu chodbu. Ježiš, sorry. Takovou velkou chodbu a tady jsou takový úzký. Tady mi to nevyšlo. Já si říkám. A no. Pojdeme na tu druhou obludu ještě. A to je náš sklad. Jo, a pak je tady ještě jedna velká budova, což je ta velká obluda. Obluda. Budova obluda. Kde seš ty, divočáku? Jo, já vám ukážu tady tu delší cestu. Už skáču. Počkej, tady nahoře je voda. Jsem si toho všiml až teď. Já to tam byl párka. Já jsem se zabůhnul ve dveřích. Počkej, já mám nápad. No. Počkej, tady je před dveřma. Já jsem myslel, že bude mít tohle video 5 minut a ne půl hodiny. Ne. No, ty jsi tam prošel. Co to máš? Oh, fešák. Hele, já chci taky kalhoty. Já se cítím poníženě, když ty máš kalhoty a já ne. Já mám to zlatý a železný, já než toho tě nedám ani jedny. To není fér, já jsem tady nahatý a ty máš kalhoty. To nevadí. Já nejsem se zkoušel. Oh. Hele, já si... Můžu si dát na hlavu kaktus? Určitě. To zkusím. Nejde to. Aha, já mám totiž dva. Ani tak to nejde. Ale dýně myslím jde dát na hlavu, ne? No, to jde. Aha, já chci dýní. Tak, už jsme skoro tady. Tak, tady jsou taky cedulky, určitě hodně důležitý. Takových torčí. Se taky mohli šetřit. Stavěno od do, stavěli dva hráči, Loroka a Lukin. Lukin je tady ten šašek neviditelný, co teď, jo, už je viditelný. Lukin to postavil všechno, Loroka to navrhnul. Proč to tady boura? Tím si nejsem tak jistý. Pak, on nestavil nic. Dobře. Budu dělat, že je to pravda. Uvidí to ve videu. Budu dělat, že je to pravda. Hej, proč je tady zavřený ten chudák? Jo, nech ho tam, s tím obchodujem. On má za 9 zlata má 1 emerald. Za 9 zlat. Jste si se, co? No, no comment. Tak mi tak nás proveď, ne? Já jsem tady taky už nebyl, ani nepamatuju. No ale tady ten, jsem přemýšlel nejvíc, kam dám stát. Co je tamhle to? Něco s pistolama? No, to je automatická farma, ne to, co staví Páťa. Hele jo, a tak jako nechápu, jak to může být automatická farma. Páťa ten tam měl, myslím, aspoň obilí, ale ty tady nemáš nic, takže... Však to není moje, to je domčí. Aha. Ale je to na druhé straně, tam to není vůbec nic. Ty lítáš? Proč lítáš? Já lítám, skáču jako cas. Ne, ty lítáš, teďka seš v zemi? Počkej na mě. Kde seš? Tady. Ty jsi dobře zabořený. Jo, a tak to je asi zatím všechno. Počkej, nedáme si ještě tady parkour mapu tady po hradbách. Wow. Jo, docela si to dávám zatím. A taky, když běžíš vedle. Hop. Počkej, hele, musíš odsud skočit tamhle na tu lampu s páčkou. V pohodě. Tak jo, jdeš první. Vedle. sakra. Já jsem do tebe pouzl, že by jsem tam nedoskočil. Ty tam nejseš. Jsem. Vždyť seš vedle. Tak koukej, jak bliká. Au. Vidíš, já jsem bouch vedle. Vidíš, jak bliká ta lampa.
Jo, ale ty jsi ještě úplně vedle. Ne. Já myslím, že tohle by mohl být konec. Počkej, jak se natočíme, je na hezkém místě. Au, no konec, no ty seš přeci... Mám las. Já se ještě nerozloučím. Za to ti ukradnu kalhoty. Kalhoty? To se nechce zavřít, já mám takový divný... Ty, koliká jsi si měl level? Ty hajzle! 15, nebo tak nějak. Kolik? Myslím 15. A fajn, já mám 6. Jsi debil. Prohlídneme si tady všechny bedny. O, tak tahle je luk... No, jsem venku. Paráda. Tahle je lukinová, tak si půjčím. Počkej, já ještě doplním, když chvilku vydržíš, ty to točíš furt. Jo, a já to nechci doplnit, já už mám kalhoty. Ne, vlastně to... Já potřebuji. A vrátím ti tvoje věci. Když jsi mě furt očumoval. A furt si na mě mířil mečem. Doufám, že jsou tady nějaký dýně. Jo, dobrý. Myslíš, že si můžeš dát na hlavu i melouna? Asi nevím. Asi ne. Melouna ne? Proč? Wow. To je debilní. A mně se to líbí. Bacha, lekneš se mě? Ne. Kde seš? Kde seš? Ty jsi mě vzal všechny ty moje věci. Ne, mám je u sebe. Ne, mám je u sebe. Jsem za tebou. Bua. Počkej! Ty máš taky dýni na hlavě. Ale brácho. Já tebe vyblaju. Dík, ale já bych hlavně chtěl ty enchantovaný krumpy. Žádný nemám. Yeah, to jsme si to užili, co? Točíš furt. Jo. A ty to fakt dáš na YouTube. Tak určitě. Tohle je takový dárek, řekl bych. Za... Hele? Musíš chvilku počkat, já jsem si změnil teďka tak štafek, takže tak za minutku se nahodí. Hele, počkej, ale mě to... Počkej, můžu ti dát to tím silktačem po hlavě? Já to chci zkusit. Tak mi za chvilku, jo? Protože já jsem tak přemýšlel. Jo, už se načet. Já jsem tak přemýšlel, protože vlastně silktač je hedvábný dotyk, že jo? Tak jsem si říkal, že by to teoreticky nemělo bolet, když tím dostane někdo po hlavě. A jak vidíte, tak to bolí. Au, tohle taky. Ale ty nemáš, ty tam nemáš ale silk touch, ty tam máš sharpness trojku. No, to je trochu rozdíl. Jo, aha, ten krumpáš nejde. Dobře, tak já myslím, že už tady kecáme o ničem, že už bychom to mohli chýpnout. Asi jo. Tak díky za shlédnutí a počkej, musíš jít takhle, abych tě viděl. Jo, mám tě v oku. Mám tě v oku. Počkej, ta dýně mi fakt sluší. Pojď vedle mě. No. Ne, koukej se do kamery. No. A jo, takhle buď. Tak, my se loučíme. Že jo, brácho? Ano. Já ti budu říkat dýně, brácho. Ano. Lučo. Luko. Tak čusté. Ahoj. Bouchni. Ale ne! Nemám co dodat.